Schrudimi a jejich jumpstyle. Stále populárnější hudební styl v Holandsku, Belgii, Německu, ve Francii a teď i v České republice. In a small country, in the heart of Europe, several people refuse an ordinary commercial music. These people decay not go with others, not to do the thing which they do. They choose the music which no one can know, the music which sound as it the God and devil created together. The music which changed the normal people into madmans and maniacs. The music from another world. Hardstyle. Their dance abilities are legendary. Their style is fabulous. Here they are to show you the art of jumpstyle. They are Czech hardcore jumpers. Remember the years, remember the times. These are the moments we've captured together, forever in time. Together as one, we'll never die. Our hands unite, a race to the sky. These are the moments we've captured together. I wish they would stay forever. Takže CH je pro mě byla a je rodina, super parta lidí a trošku i životní styl. A do budoucna bych chtěl popřát, aby se CH rozvíjelo a fungovalo tak, jak má. Takže zdarec lidi, zdraví vás Xandr. Marta tady dělá takový super videjko, že nás všechny po několika letech seslal dohromady, abychom natočili pár řečí, pár nějakých pozdravů a tak. Takže rozhodně Czech Hardcore Jumpers mě dalo hodně, nejvíc teda to, že jsem dokázal překonat trému, postavit se před lidi a ukázat, co umím. To se mě do života moc hodně hodilo. Poznal jsem hrozně moc lidí, nový kamarády, nový způsoby tance a rozhodně to není všechno, co to, a určitě to bude ještě víc a přeju Czech Hardcore Jumpers, ať se mu daří a třeba se ještě někdy potkáme v budoucnu. Čau.
Takže v CHIčku jsem poznala super partu, úžasný lidi, už se to asi nikdy nevrátí, ale bylo to fakt super, takže jumpu zdar. Takže čau lidi, co se týče jumpu, mně se na tom líbí už jenom ta hudba, ten hardstyle, jako je to takový tvrdší, ráznější, jump zase je to něco jiného. Lidi to neznají, může se v toho i chybovat. A jinak co se týče CHIčka, popřál bych hodně štěstí do budoucna té nový mladší generaci, zase to další, to zase posunou někam dál. Čelec. Takže co mě na CHIčku baví, no asi především ta dobrá parta lidí, baví mě jump, mám rád tu hudbu, prostě se mně to líbí, baví mě vystoupení, rád točím videa, rád ukážu, že umím něco, co i ostatní neumějí, prostě je to zábava. Takže CHIčku bych asi do budoucna přál hodně úspěchu, aby nezaniklo prostě, aby po něm tady zůstala nějaká památka, aby se prostě dokázalo prosadit ještě, když dneska už to není tak jednoduchý a prostě šlapalo to dál. Klub relax, žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni. Takže na jumpstylu mě bavilo, že to začínalo u nás v republice. Marťas to přitáhl jako první. Bylo to ojedinělý a nikdo jiný to neskákal. A co bych mu přál týmu do budoucna, to by bylo, ať se všem daří a ať jsou tak úspěšní, jako byli jumpstylisti od začátku.
mi možnost poznat jiný styl hudby a dalo mě pár tanečních zkušeností. Feel alive, back again, nothing can stop me. This is who I am. Keep my head up, straight to the top. Breaking free, you can't control me. Time to take the night. Rebirth. Down, face to the ground, the dark. Ahoj, já jsem Tík, bývalý člen CHJ. Chodil jsem do CHJčka přibližně 3 roky. Bylo to podle mě úplně výborný 3 roky, skvělá zkušenost. Moc doporučuji všem. Bylo to paráda, nejlepší byly vystoupení, že jo, prostě překonat ten strach před tím vystoupením a skvěle, jako doporučuju. Nejhorší teda bylo, než jsem se naučil celkovou sestavu, to mě dalo celkem dost. Marta z altu může povídat hodně dlouho, než mě všechno naučil. A popřál bych CHJčku do dalších spoustu let, hodně štěstí, hlavně vystoupení, ať mají plnou hlavu nápadů a prostě jak se jim daří. The world's leading radio station in the harder styles of music, Fear FM. Jumpstyle byla to fajn zábava s velkou kupou dobrých přátel. Tým si myslím, že byl fajn a dobrý, až na nějaký ty chvilky, ale co se dá dělat, no. Na lidi jsem si nestěžoval, tanec mě bavil a bylo to se všema fajn. Pak se bohužel něco stalo, no co se stalo, to se stalo. Nedá se nic dělat, všechno je pryč, ale pokud tě to baví, tak jumpuj dál. Čau. CHJčko, co pro mě znamenalo CHJčko? Zábavu, dřinu, nové zkušenosti, zážitky. CHJčko, co bych popřála CHJčku dál, no úspěchy, aby všechno klapalo tak, jak má a aby se měli fajn. Ahoj. Tak, baví mě jezdit na vystoupení a scházet se s lidma. Mě baví se scházet s Denčou. No a týmu bych do budoucna popřála to, aby ty se to mluvíš strašně profesionálně, chápeš? Já musím zvládnout. Ještě jednou. There were no explanations. There was no evidence.
Takže čau, co mě baví na CHčku, takže baví mě skákání, ty lidi a co bych přála do budoucna, tak aby to vydrželo co nejdýl. Takže čau. Co mi CHčko dalo, tak CHčko mi dalo spoustu zkušeností, jak v jumpu, tak i vlastně v té jumpstyle komunitě a prostě se v tom nějak pohybovat. No a baví mě samozřejmě jumpovat, baví mě se tam setkat vždycky s takovýma lidma, s kterýma se dá pokecat a zároveň se s nima dá i spolupracovat a přeju CHčku prostě všechno nejlepší do budoucna a hodně úspěchů, no aby se ta skupina nikdy nerozpadla. Čau. CHčko to je super parta prostě, jo, not bad. A vlastně bych nevyměnil tuhle partu za nic. Zažil jsem hodně zážitků, meetingů, seznámil jsem se s dalšíma lidmi. Tak CHčku bych přál hodně úspěchů do budoucna, samozřejmě tím pádem i mě, protože tady budu zůstávat a chodit dál. A co nejvíc lidí, aby se tato skupina udržela. Tímto tím udržela. Čau, já jsem Mike a baví mě skákat, rád jezdím na vystoupka, baví mě meetingy. Mě baví na jumpu různý že akce a hard. Čau, všechny vás zdravím, já jsem Kuba, tady skáču v CHE, už asi půl roku. Co mě baví na jumpstylu? Asi ty meetingy, jak se tam všichni hádají a je to tam úplně skvělý, to je nejlepší nálada, atmosféra, víš co. No a do budoucna bych všem popřál asi, ať to skáče, no. Ať jim to jde a mají dost úspěchu.
Takže čau. Díky tomuhle týmu jsem poznal skvělý lidi, naučil jsem se celkem dobře dělat videa, ale hlavně to, co jsem moc rád, je fakt, že tenhle tým je sám o sobě skvělá komunita, nezávazná na okolí, což je perfektní věc. Takže doufám, že až jednou prostě ta starší generace odejde, že ta nová tomu dodá energii a bude se držet dál. Takže díky všem a čau.